Já jsem v letech 2016 až 2018 působila jako součást výzkumného týmu, který si kladl za cíl evaluovat projekt bydlení především pro rodiny s dětma. Ten projekt zabydlel 50 rodin, které předtím žily v bytové nouzi, do městských bytů a zároveň jim poskytl velmi intenzivní podporu, která byla šitá na míru těm jejím potřebám. A pro mě vlastně každá takhle zabydlená domácnost, ať už jednotlivec nebo rodina, tak představuje ideální případ odchodu z bezdomovectví. Je to zejména proto, že v tom přístupu bydlení především ty rodiny či jednotlivci nemusí naplňovat žádná kritéria dopředu. Často těmi kritérii, které vylučují ty lidi bezdomová, bývá bezdlužnost, bývá to taky abstinence od alkoholu či od drog, takže vlastně žádné takové kritérium tam nebylo. A takže ty rodiny získaly velmi rychle to městské nájemní bydlení a byl to pro ně takový stabilní, pevný bod v tom jejich životě. A asi nějaká ještě druhá věc, která je za mě v tomhle případě ideální, je to, že ten přístup se v krátkodobém horizontu osvědčil, to znamená v průběhu 12 měsíců si 96% rodin udrželo bydlení až na dvě rodiny, které vypadly, a byl replikován a vlastně rozšířen do dalších měst České republiky. Takže v tom je to za mě taky ideální, že když se nějaký program osvědčí, tak má potom šanci na to, aby se dál uplatňoval v tom českém kontextu. Od toho, co je tady víceméně mainstreamového, nebo co jsou ty běžné služby pro lidi bezdomova, ty jsou postavené na takzvaném vícestupňovém systému, kdy člověk nejprve jde na azylový dům, potom přechází do tréninkového bytu a následně se teda dostává do toho běžného bydlení. A ta filozofie zatím je ta, že on by si měl zpátky natrénovat ty kompetence k bydlení. A to se děje na tom azylovém domu a na tom tréninkovém bydlení. Nicméně ty kritické hlasy říkají, že ty kompetence nebo ty dovednosti, které se člověk učí na azylovém domě, nejsou ty samé, které potom potřebuje v tom nájemním bydlení. Zároveň ta podpora je nejintenzivnější na azylovém domě a postupně klesá. To znamená, v momentě, kdy ten člověk odchází do nájemního bydlení a kdy řeší adaptaci na nové prostředí a spoustu dalších problémů, zapojování energií, vlastně dobře nastavená nájemní smlouva a podobně, tak ta podpora tam je už nízká relativně, kdy my máme za to, že by tam měla být vlastně nejintenzivnější, protože je to velká změna pro toho člověka. U nás v českém prostředí typicky nejsou dostupné azylové domy pro vícečetné rodiny, nejsou azylové domy, mokré azylové domy, které by pracovaly s lidma se závislostí, takže spoustu lidí, kteří jsou z nějakého důvodu zranitelní, se vůbec jako do toho systému nedostane. Takže nemá vlastně šanci ani si v něm získat tu podporu, což jako ten přístup bydlení především neřeší. On to zkrátka přeskakuje ty stupně a toho člověka tam, kde je v té situaci, přestěhovává, zabydluje do toho klasického nájmu. Jak je to se zahraničními systémy? Ony, to je vlastně docela složitá otázka, protože oni jsou, vlastně každá ta země je trochu odlišná. Nicméně je pravda, že určité globální mechanismy fungují napříč euroamerickým kontextem. Můžeme mluvit například o deregulaci nájemného nebo o privatizaci bytového fondu, o financializaci bydlení, to znamená, že na trh s bydlením vstupují velké nadnárodní společnosti, které skupují ty bytové fondy za účelem investice a za účelem zisku. Takže nějaké globální procesy jsou společné, to znamená i ta odezva potom bývá podobná a někdy je také společná v tom smyslu, že se třeba některé skupiny z těch zemí spojují do nějakých jako společných akcí nebo společných advokačních aktivit.
Já bych třeba řekla, že v zahraničí, typicky ve Velké Británii, fungují docela silně třeba Unie nájemníků. My tady v Česku taky teď máme iniciativu nájemnic a nájemníků, která je organizovaná hodně ze zdola. V zahraničí taky docela dobře fungují různé formy participativního bydlení. To je u nás v počátku, máme tady možná první vlaštovky, ale určitě je ještě hodně toho vlastně v tomto poli před náma. A pak už jsem taky zmiňovala ten přístup bydlení především, který v podstatě do Evropy šel ze Spojených států amerických a je jako poměrně rozšířený. Já jsem měla možnost ten americký kontext blíže osobně poznat právě skrz Fulbrightův výjezd. Já jsem byla v Berkeley v Kalifornii a to, co mě hodně, řekla bych možná až šokovalo, byl ten rozsah pouličního bezdomovectví a taky to, kdo všechno se ocitá v té situaci bezdomovectví. Tak na jednu stranu tam byli velmi zranitelní lidé, kteří očividně měli problémy v oblasti duševního zdraví. Tady bych řekla, že vím, že ve Spojených státech probíhala deinstitucionalizace, která měla proběhnout ve dvou krocích, ale vlastně už to nastavení těch služeb komunitního typu a zabydlovací programy nebylo dostatečně financované, takže potom spousta těch lidí se propadla přímo na ulici. Ale vlastně druhý rozměr té věci je, že se ve státech na ulici bezdomova ocitají lidé, kteří pracují. To znamená, jsou to běžně pracující lidé, ale ty ceny, alespoň v Kalifornii, ty ceny toho bydlení jsou tak vyšponované, tak vysoké, že i při plném pracovním úvazku na to bydlení nedosáhnou. V českém kontextu se ceny bydlení zvyšují taktéž. Přeci jenom ale ta záchranná síť je tady ještě poměrně solidní. Domácnosti můžou například čerpat příspěvek na bydlení. Takže tam není ten propad přímo na ulici tak okamžitý nebo tak náhlý. To, co mě zajímalo v Americe a to, co jsem doufala, že přivezu tady zpátky, tak byly metodologie zkoumání nebo mapování procesu vymísťování a vystěhovávání lidí, protože na rozdíl od Kalifornie v českém prostředí pořád tady tyto procesy nejsou dobře výzkumně uchopeny, vlastně nevíme, kde se domácnosti v bytové nouzi stěhují, kde jsou vymístěny, jaké jsou ty trajektorie. Takže vlastně tohle jsem na Fulbrightu vlastně jela zkoumat, nebo jela se naučit a vlastně na základě toho já jsem potom i psala výzkumný projekt Gutcher, který teda v současné chvíli ještě nebyl financován, nebo nebyl zatím financován. Nicméně to vůbec jako poznání těch jako metodologií bylo určitě hodně přínosné, stejně tak jako propojování té výzkumné sféry a třeba i nějaké jakoby sféry aktivistické nebo občanské angažovanosti, kterou jsem tam hodně silně měla možnost nasát, tak ta byla určitě inspirativní.